Pojďte se podívat na to, co jste ještě neviděli. Musíme spěchat trochu, Pepe. Pojďte, ničeho se nebojte, V protijatovém krytu jste ještě nebyli. Dám vás všechny na dnešní pohřbách. Pojďte a vy jste, co na vás dole čeká. Prosíme tě o požehnání pro Emu, Sama a Matyáše. Thank you.
Děkuji. Vše vděčně kvituji. Teď musíš se vždycky počkat, až kvítne a blikne. Ono to chvíli trvá. Teď je teprve hotov. Oli, Daniel, prosím. Daniel je na cucky. Ke všem zaslíbením Božím, kolik jich jen jest, bylo v Kristu Ježíši řečeno ano. Říkal, můžou si za to. Vůbec, no, pojď si to musí zůstat.